Začíná hitovka mezi Plzní a Spartou. Spartané v bílém. Jako relativně dost defenzivně složené trio. Uvidíme, jak to bude vypadat v reálu. Teď každopádně sledujeme domácí rodící se příležitost. Dobrý centr Sikory a byl to Jean-David Bogel, který se velmi dobře... Využívá k nabídce pro Moskeru. Jeho centr, další pokus o nože, ještě jedna dáda. Tentokrát už se Plzeň dočkala a vede 1-0. Jean-David Bogel to na podruhé už dokázal. Ještě týden před reprepauzou bychom řekli, že oba týmy jsou na tom velmi dobře. Teď Moskera centroval, že to ví další šance pro Plzeň. Ještě tam bojuje Sikora. Našel si pozici pro zakončení a teď se Sparta osvobodila. A budeme chválit Nicu, ale to až později, protože bude mít další práci na zadní tyči. Plzeň odvedl Havel, navazuje na něj Jean-David Bogel. Tohle je hodně zajímavé. Velká šance pro Plzeň, ale gól na 2-0 po šanci Kopice z toho... Míč pro Moskéru, který upaluje dopředu. Moskéra dělá kličku, Moskéra dává gól! 2-0! Česáček, Hansko to zkusí, dobrý pokus, který Staněk dlouho neviděl, ještě Hložek, Moberg Kanesel, je to končí gólem, Sparta snižuje na 1-2. Dva. 40 minut hrála Plzeň, dá se říci bezchybně, pak ale přišla prezentovat zakončení. Příkladu gól! Teď už mu to klaplo, Plzeň opět odskakuje na rozdíl 2 gólů. A dýchat může ještě víc, balon je síti, kontaktní branka, 2-3. Je to Trchel, který se trefuje z kraje 87. minuty a rozmíchává.